Zdravíčka, já tě vítám u nového videa a dneska si společně namalujeme obraz. Jo, slyšel jsi správně. Abych pravdu řekla, tak tohle video bude jedna velká improvizace. Nejprve bych vám ale měla nejspíš ukázat, co všechno budeme na tuhle malbu potřebovat. A vlastně co i malovat budeme. Rozhodla jsem se namalovat tohle. Má to být v uvozovkách takové okno. Vidíme tam hezky zátiší bikin. Jenže tady mám takový trošičku menší problémek a to je takový, že jsem nesehnala nikde žádné kulaté plátno. Když to budete chtít namalovat, tak si prosím sežeňte nějaké kulaté plátno, protože bude se vám to dělat líp a až to budete mít na stěně, tak to bude vypadat mega hustě. Načrtla jsem si tady takové kolo, což bude moje imaginární okno. Na naší fotce, kterou budeme takzvaně přetvářet, vidíme, že tady má takový hezký další jako kruh, což značí to okno. Vy si vemte, buď jestli máte kružítko, což je asi nejlepší způsob, plus minus si dejte tak těch 3 cm, 3-4 cm každého toho okraje a udělejte další kruh. Já, jelikož nemám kružítko, tak použiju misku. Vezmu tušku. Teď si půjdeme namíchat vlastně barvu. Vezmu si modrou, já přidám i černou. Máme i tam i světlejší odlesky, takže tam přidám i bílou. Vytáhnu si svoji úžasnou sadu štěpců. Vezmu tady tenhle, je to 6. Nebo 9. Těžko říct. Já si to trošičku vždycky namáčím do vody a mám tady vždycky kapesníček, protože mi přijde, že to je potom takové jako jemnější. A začnu míchat takovou skoro až zelenkavou barvu, jo. Vezmu tu naši modrou, bílou, tak a teď trošku černé. Opravdu jenom trošičku černé, jenom jsem tam prostě takhle ďubla. Tak a můžeš vidět, že nám to trošičku už takhle jako zelená, takže přidám ještě trošičku černé. A budu vybarvovat tady hezky tenhle kruh. Samozřejmě nezapomínejte, když budete mít kulaté plátno, u každého plátna, nebo aspoň já to tak dělám, tady můžeš vidět, že ty okraje mám taky zabarvené, takže nezapomeň to udělat i u tohodle, že zabarvit ty kraje, jo, nespěcháš nikde, hezky, precizně. Máme teda vybarvené to kolo a na fotce, jak můžeme vidět, tady je to vlastně světlejší a tady je hazený stín a je to tmavší. Si vezmu trošičku té naší namíchané barvy, teď ale přidám hodně, fakt hodně bílé. Jak je to tady zesvětlené, tak my to zesvětlíme touhle naší barvou. Jemňoučká, hezky barvička a prostě půjdeme zase úplně stejně jak teď. Hlavně to nedělejte tady celé, jo? Já se vždycky řídím tou fotkou, že když vidím nějaký záblesk, nebo vidím někde, že je něco takové zesvětleného, tak tam to zesvětlím. Určitě nezesvětlujte celé to kolo, protože tady dole je na to jakoby stín házený. Když si všimnete, tak já dělám spíš takové čárečky. Samozřejmě ještě tohle není úplně finálně jakoby zesvětlení. Budeme to ještě hodně upravovat. Pokud jste to třeba už vybarvili celé, tak se vůbec nic neděje. Já jsem si tady načrtla vlastně, kde je konec toho zesvětlení, abych plus minus věděla. Na tom našem načrtku můžeme vidět, že ještě tady je to dole zesvětlené, takže i tady to zesvětlíme. Hlavně, když budete mít takový suchý štětec a bude vám to dělat takový hnusný zvuk, tak přidejte jenom vodu, bude to takové sytější, nebudete tam mít takové suché místa, ošklivé. Přidám vodu do tady té naší úplně první původní barvy. Mezitím, než budeme pokračovat v tomhle videu, tak tě moc prosím, aby se zkontroloval, jestli máš u mě odběr, zapnutý zvoneček, taky mě určitě nezapomeň sledovat na mém Instagramu a užívej video. A já to tady budu trošičku takhle hezky přidávat, aby tam šlo vidět, že to je takový jakože stín. Jo, tak teď jsem ani nedýchala. Teďka vezmu nějakou tušku, načetnu si 8 takových těch šroubků velkých, co jsou tady. No, snad jsem to nějak vychytala dobře. Vytáhnu tady tenhle štětec. Tak jo, štětec číslo 4 a je takovýhle. Jak té naší původní barvě, teď přidám ještě trošku černé. Udělejte to hlavně i tak, aby že to překreslete přes tu tušku, ať tam ta tuška nejde vidět, protože to nevypadá moc hezky, když máte nějakou malbu nebo něco a je tam ta tuška. Ta
tam, kde je vlastně to světlo, tudíž mi naše světlo jde takhle, tak v těchto stranách jsou takové odlesky bílé. Vezmu si jenom samostatnou tu modrou a vezmu bílou. Máme teďka takovou hezky světlou. Si vezmeme jenom samostatnou bílou. Tupneme na krajíček. Já si vezmu opětně tušku a někde tady, jak má ten třetí hřebík, budeme tomu říkat hřebíky, jo, se nad ním načrtnu vlastně ten písek. Vlnkovaně, ne úplně jakože vlnky, ale tak jakože přerušovaně, protože písek přece není úplně hladký, povrch, že jo? Zde se ten třetí zprava, tím začátkem jeho hlavičky, tak si tady udělám jeden oblouček, druhý oblouček a takovou vlnu dolů. Tady budou tři řas. Vezmu si zase ten třetí hřebík, tam, kde to končí, tak tady bude, tady někde v těchto místech, bude naše poslední řasa. Končí někde tady. Dolů půjdu takhle vlnkovaně. Ta další vlastně kdyby navazuje na tady tuhle, takže tady si udělám tu třetí, ta tu druhou, tu prostřední taky takovou vlnkovanou. Mám zase vlnku a skončí někde tady. A zase zpátky. Tak, v pozadí máme takové ty kytičky, jakože v uvozovkách mráčky. Plus minus do prostředka tady a zase ty kytičky jsou takové jako rozevláté. A do prostřed hezky kolečko. To samé, ale v menším uděláme tady u toho druhého a ten u toho druhého to začíná někde tady hezky uprostřed. A třetí se nám tady schovává hezky za tu naší horu. Poslední, co nám zbývá, je namalovat medúzu. Takový půlkruh, uděláme tady čárku, tady čárku. Tady uděláme další oblouček a jenom to spojíme. Přidáme takové ty znamínka, tak jedno chapadýlko, tady to nejmenší. Vezmu si tady nějakou žlutou, trošičku tmavší takovou žlutou, hnědou. Mám tady takovou teplejší hnědou. Ještě teď si beru opětně čtyřku, aby jsme docílili trošičku tvar, teda tu texturu toho písku, tak já budu takhle ťupkovat. Odsud až podsud to bude tohle tmavé a tohle bude světle. Zase vezmu hodně bílé a přidám to zase k tomu našemu, k té naší béžové. Když tady budou takové vrstvičky té barvy, tak to vůbec nevadí, přece jenom je to písek, že jo. Takovýma krouživýma pohybama hezky docílíme vlastně ten přechod. Můžeme to klidně i vytáhnout výš. Trošičku fakt, jakoby trošičku té hnědé jenom. A tady je ta barva vlastně hodně tmavší. Úplně malinko. A pak to jenom vlastně rozmažete takhle hezky. Dostracena. Vezmu si štětec číslo 1, což je takovýhle úplně tenoulinký štěteček, namočím do černé a budeme tady ťupkovat. Je jedno, jakou velikost tam dáte. To nebe. A udělám to úplně to stejné, jako když jsem dělala tady ten okraj. Takže vezmu černou, bílou a modrou. Přidám o trošičku víc té bílé, aby to bylo takové světlejší a aby se mi to nezanikalo úplně s tím okrajem. Se budu chystat teďka malovat naše řasy. Takže si vezmu jenom zelenou, tu mám tuhle. Vezmu si štětec číslo 1, to je byl vlastně ten tenoučký. Meduzu asi udělám takovým stylem, že si vezmu opětně, nebo vezmu si bílou. Předtím, než ji budu malovat na růžovo, obkreslím to vlastně bílou. A to stejné vlastně udělám i u té hory. Kreslím i vlastně tady tuhle kytičku, protože bude prostě žlutá, tak ať ta žlutá tam prostě vynikne. Si vezmu modrou a zelenou na tuhle tu kytičku. Ta další kytička je taková hnědá. A zase ten kruh, nesmíme zapomenout. Růžovou. Když si všimnete, tak ona má jakoby, ona je taková obkreslená bílé, takže nebudeme to dotahovat až úplně do těch konců. Medusku máme hotovou, udělala jsem to úplně stejným stylem. Dala jsem si růžovou, dala jsem ty jemňoučce černou a udělala jsem z toho takovou
tmavě růžovou, to jsem dala vlastně na ty okraje. Vzala jsem si červenou, přidala trošičku taky černé a přidala jsem tady ty znamenka. Teď se půjdeme vrhnout na tu horu. Ta hora je taková vínová. Mám tady červenou a modrou barvu, udělám z ní takovou fialovou. Vybarvíme vlastně tím tu naši horu. Lehce na fotce můžeme vidět, že to je světlejší, takže já si vezmu bílou. Dám to do té naší barvičky, kterou jsme si namíchali. Udělám tady takové kopečky. Tady a tady jsou ještě další odlesky, jakože to je to naše okno. Bílou a dám to tak. Rozhodla jsem se, že vlastně tady ten okraj toho okna nedám, protože se mi to líbí víc bez toho. Každopádně tohle je finální výsledek. To je teda vše, budu moc ráda, když tenhle obrázek zkusíš namalovat a my se uvidíme u dalšího videa. Čus!